poděkovat za to, že jste spolu se mnou tady všichni dneska vzdávali Bohu díky za dar kněžství, který jsem přijal před týdnem s rukou svého spolubratra Dominikána, otce Dominika Duky, spolu s bratrem Metodějem, který je tady přítomen v presbytáři. Dobré. Tak. A chtěl bych také poděkovat svým spolubratřím v kněžské, v jáhenské službě, kteří tady se mnou přišli oslavit dar kněžství. Zvláštním díkem bych se chtěl obrátit také ke svým spolubratrům Dominikánům, a to nejen českým, ale také z Francie. Merci beaucoup d'être venu ici parmi nous, au fin fond du monde. A zvláštním poděkováním patří také Cyrilkovi, našemu kazatelovi,